Takže ahoj, já jsem Maxim a vítám vás u tohoto krátkého tutoriálku, kde si ukážeme, jak nahrávat přes program Bandicam. Bandicam je program na natáčení videí, ať už to plochy nebo jakýchkoliv her. To se nevšímejte, že se dívám na jejich story, ale stejně přes mě natáčet nebudu. Tak, Bandicam. Bandicam.com. Tak. Já myslím, že to tak je. Počkat, ne. Si vyhledáte Bandicam a tady. Klikněte si tady na to. Je to tu česky, takže můžete si podívat. Máte tu, můžete si to stáhnout zdarma, ale bude vám to natáčet jenom omezenou dobu. Takhle, když to koupíte za 39 €, což je nevím okolo tisícovky, přesně nevím, přesně teď nevím kolik to je, ale počkat, jo, asi, nebo nevím, prostě, musíte se podívat, teďka úplně přesně nevím, ale bude vám to natáčet hodně dlouho, tak jak teďka mě už to natáčí minutu 44, jak vidíte, a může mi to natáčet klidně, dejme tomu, 6 hodin. Tak. Pokud byste chtěli zastavit video, jako třeba, když si někam odskočíte nebo tak tady kliknete na pauza. Tak. Jelikož já momentálně přesto natáčím, tak vám to nemůžu ukázat od začátku, ale ukážu vám takové ty základy. Tady, když chcete začít nahrávat, tak dáte spustit. Potom, až už budete chtít dokončit video, tak tady znovu na to kliknete a to video se vám zastaví. Taky si to můžete zkrátku nastavit, že když kliknete F12, tak vám to začne nahrávat. Když ji znova kliknete, tak vám to přestane nahrávat. Potom je tu klávesnicová zkratka pauza. To když kliknete Shift plus F12, tak vám to vlastně pauzne. Tady si potom musíte zakřičnout, zobrazit kurzor myši, abyste viděli myš, aby vám byla vidět myš v tom videu. Dále se podíváme na nastavení. Já tu mám, tady si musíte dát záznam zvuku, teda pokud chcete, aby vás ti lidi slyšeli, jako přes mikrofon, tak tady si zvolíte váš mikrofon. Já mám mikrofon Trust Stars, takže já ho tu mám nastavený. A jinak tady v těchto ostatních vůbec už se hrabat nemusíte. To je jediné, co vás zajímá. Nastavit si to. Tady k tomhle jsem taky nic neměnil. Tady mi to tak. Potom dáte, jo, ještě hlavní jsem vám neukazoval. U hlavního si tady nastavíte, kam se vám vaše videa budou ukládat. U mě je to tam, jak to je z defaultu, to Bandicam dává ty videa. Ale můžete si to kdykoliv změnit. Jinak tady jsem se už taky nehrabal, tohle jsem vám ukázal a snímek. Tady tohle je jenom, jako když jste se chtěli vyfotit nebo tak. Jo, to vám nebudu vysvětlovat moc. Tady je, jak se to bude jmenovat, to video. A se ho potom, já to dělám tak, že mě se to pojmenovává podle data a potom si to přejmenuju u programu. Jo, tady programu to je Bandicam, máte tam prostě verzi vašeho Bandicamu a takové. Pokud se vám to přijde moc, tak na YouTube určitě najdete spoustu tutoriálů, jak si to stáhnout zdarma, nebo nějak tak se to sehnat. Tak. Pokud byste chtěli, tohle teďka snímám obrazovku, to si tady nastavíte, že chcete snímat obrazovku. Já snímám
celý můj monitor. A pokud byste chtěli natáčet jakoukoliv hru, tak tady překliknete na tuhle hru, jako kdyby. Ale to já teď dělat nebudu. Tak. Takže tak. Já myslím, že by to tak bylo. Poté, co to video natočíte, tak dejme tomu, že to video točíte, protože ho chcete dát na YouTube. Tak. A samozřejmě ho musíte ještě nějak vyrendrovat. Když já myslím, že Bandicam on dělá takové videa, že ani není třeba skoro renderovat, ale tak vám to ukážu. Pokud byste chtěli to renderovat, tak potřebujete k tomu, no, já používám Movie Maker, přijde mi to tak nejlepší. Je to takový renderovací program od Microsoftu, myslím, no, od Microsoftu. A je to hodně jednoduché. Já vám link hodím do popisu videa, je to zdarma. Tak. Pokud byste chtěli jakékoliv video vyrenderovat, já vám to ukážu na mém hardcoreu, co jsem natáčel. Tak, to myslím ještě nemám vyrenderované, takže si to vyrenderujem. Takže tady najdu svůj YouTube, hardcore 2, otevřít, jo. Dejme tomu Movie Maker filmové soubory. Až vám tady tohle dojede, tak dáte vložit film, kliknete si, tady si přidáte render, nastavíte si to tam tak, jak chcete, a potom dáte jen render, ono vám to tady dojede, sníží vám to velikost toho souboru, takže to máte lepší. Já to teďka nebudu přesně počkat. Uloží se mi to. No, takže já vám to teďka ukazovat přesně nebudu. Ale vidíte, že tady mám ještě pár videí, z toho polovina to jsou nějaké nepovedené nebo testy, nevím. To jsem zkoušel nový mikrofon a tak. Jo. Takže takhle se toto. Potom jednoduše si přihlásíte na váš YouTube účet, YouTube kanál, jak chcete. Já tady už jsem přihlášený automaticky. Já jsem dal zapamatovat heslo. To vy můžete taky a jednoduše kliknete na nahrát. Abych vám to ukázal. Nahrát, jo, tady na tu šipečku kliknete, vyberete soubor, který chcete nahrát a máte to. Tak. Jo, je to doopravdy jednoduché. Kdyby já nahrávám přes Bandicam jenom plochu, protože tady tyhle Bandicam sice má malé soubory, ale žere hodně FPS, takže já na natáčení her používám Fraps nebo OBS. Fraps je taky placený a OBS je zdarma. Tam ale teď nebudu ukazovat, to jsou různé. Nebo renderovací programy jsou například ještě Camtasia Studio, které jsem si kupoval nedávno. Akorát pár videí taky přesto renderuju, dá se přesto i natáčet taky, ale toho jsem moc nevyužil zatím. Potom ještě takový dodatek, jak vám to ukazuje, jak velké to video je, to co právě natáčíte. Teda dá se to pauzovat, ukazuje vám to čas, takže je to takový hodně dobrý podle mě natáčecí program. Má to i docela dobrou, si myslím, kvalitu. Jo, takže tak. A já doufám, že jste to tak nějak pochopili a my se uvidíme u jiného videa. Takže čau.